Takže čaute ľudia, vítajte u dnešného videa. Tu som ja, Dubka SVK. A ideme si zahrať MC Ribera, Skywarsky a aj ďalšie veci. Určite nezabudnite hodiť odber, aj like. Dám odkaz na môj Kik, budem tam streamovať. Takže určite mi tam dajte follow a ja sa už teším a ideme na to. OK, ideme na to. Takže čus, Krtexila. Ideme. Určite pôjdeme aj hrať bedwarsky, ale čo tak, ale teraz nie. Dobre, takže zoberieme si nejaké to veci. To šestka MLG. To je naše. Dobre, takže zastavím si inventér. Čaute, tatabím. Čau. Čau, Vargik. Čau. Čau. Ako sa máš? Dobre, takže ideme tu. Aby som dal, že za chvíľku pôjdeme. Že za chvíľku pôjdeme tam, ale najprv musím si nazbierať veci. Takto. Kde je tretia čestka? Raz, dva a tri je tu. Ja som fakt slepý. Keby som bol slepý, tak by som si to nevšimol vlastne, ale teplánky si dám. Dobre. Dobre, takže ja by som dal, že ideme do stredu. Spierka. Čus. Vargik. Je. No. Kto tu má... To jsi byl ty? Nebo kdo mě zabil? Jo, to Ty? jsem já, no. Kámo, ne, já jsem si chtěl natěžit mozblok, já jsem si dělal vole na video, já jsem vůbec nevěděl, že jsem ve hře. Gandibal. Já jsem chtěl klačnout, čau. Hej, nevíš, kde je leaderboard od Skywars? Jako... No, no ještě není. Není? Počkej, to jsi ty, ten, který mi odepisoval na Discordu? Asi ešte... Alebo nie, je lepší. Nasania. Ó, spírka. Kde mám druhé? 9. Čo Jsem robíš? Slovák a říkám 9. Toto som nevedel. Tam máš, ty seš mrtvý? Ne, žiješ. Čo z balvanek? Dubko,
Čus, Vargy. Čau. 8, 9, 6, 3, To 0. Niger. Co Niger? Co Niger? Držu Bukoště. Tak. Šepí, dobré. Hlava. Kde je treťák trojhlavá? Tu. Dobre. Regeneration do inventara. A čo tu robíš? Ojoj. Opa. No. No. Žít a byl kokt. Niger, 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 Niger. Epstein, Niger, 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 Niger. Bála. Čo? Čau, my se spolu hráli, čau. Danny. Jsou Jayfisy. Čau. Adias. Čau, já se s váma, já se tady ze Šá hrál. A Za mapu tohle? Tuto Nevím. neznám. neviem, čo to je za mapu. Dál SpongeBoba zdarma, kde si ji koupí. SpongeBob SquarePants. Můj táta. Dobre, to bola druhá šestka. Kde je tretia? Kde je tretia šestka? Mám jít na tebe? Jdu v kosluk? Mám jít na tebe nebo tě mám nechat? Nechaj ma. OK. A tu je tá šestka. Si dám na seba. Takto. Dobre. No, som tu. No dobrý den. Dobrý den. Ty si sa... Já jsem hodil perlu. OK. Tohle je lepší. Aký loot tam máš? Dobrý celkem, ale ne zas tak. O, kompas. Mohl by tu být jako lepší. Své boty tu chybí. Aha. Já nemám. Totem. No tak kámo, na tebe nejdu. Tebe typek s totálně dobrým gírem. Ani... Ja? Ne, jiný. Aha, tu je niečo na vystavenie. Opa. Nič.
to, ideme. Hop a... Lava. OK, lavu si dám. Toto nepotrebujem. OK. Super. Jedlo. No ideme zase na tu. Máme. Tak to si zoberiem. Koľko nás tu je ešte? A niečo. Mati Xbox, kde si? A tam je. Alebo tam není. Ukáž? Není. Mati Xbox. Dobre. OK. Čo si enchantujem? Ja. To je jednička. Nevadí. Kde si Mati Xbox? To je zabava. Ó. Meč. Underperla. Jedlo. Si vzem. OK. Neviem, čo budem teraz robiť, akorát, bo... Opa. No, ako sa ti to páči? Takže čaute ľudia a dajte odber a ja sa s vami lúčim.